Pletení takovéhoto třívrstvého náramku je opravdu jednoduché. Budete k tomu potřebovat jenom pletací stav, háček, takovéhle svorky na uchycení, na závěrečné ukončení a pak samozřejmě gumičky. Jako první si umístíme gumičku takhle křížem a přidáme 2 další. Barvy si vyber podle toho, jaký chceš mít náramek. Tak, vezmeme první gumičku a vrátíme ji takhle do středu. Tím nám tady vznikne očko, na které si umístíme svorku. Ta nám pak bude spojovat výsledný náramek. Přidáme gumičku, aby jsme vždycky měli takhle 3, ty nám vytvoří ten plný krásný náramek. A teď už jen jednoduše vždy tu první vezmeme a vrátíme do středu. Trošku potáhneme, srovnáme a jedeme dál. Jednu gumičku přidáme, jednu sundáme a utáhneme. Tak a potom, co si upleteš náramek, jaký potřebuješ na svou ručku, přijde tady závěrečné ukončení, které je také velmi jednoduché. Sundáme finální gumičky na háček. Pletací stav už nebudeme potřebovat a vezmeme si ukončovací gumičku. Provlékneme ji. A teď už jenom přijde umístit svorka pro sepnutí náramku. Voilà, náramek máme hotový. A dál už je to na tobě, jaké barvy si vybereš.